Ahoj, já jsem Bartix. Vítejte u třetího dílu Let's Play nebo gameplay série ze hry Pán Prstenů, karetní hra, kterou hrajeme v tabletop simulátoru. V předchozích dvou dílech jsme si udělali setup, vysvětlili jsme si pravidla, zahráli jsme první dvě kola, pokud jste to ještě neviděli, vpravo nahoře teď kliknout na odkaz, protože koukat od třetího dílu není úplně OK. A v tomhle díle pojedeme dál a budeme se snažit, budeme se snažit vyhrát tenhle, tenhle, ten scénář, i když to bude pro nás, řekněme, docela složitý, protože se nám moc nedaří upřímně. Máme tady ty, ty dva blbý pavouky, e, skočil nám tam ten hnusný nepřítel předtím, e, vlastně tato ta patrola, která nám zkomplikovala celý plán, máme otevřenou lokaci Stará lesní cesta, máme zatím jenom jeden žeton postupu na, na prvním questu, takže nic moc. Aragorn má jedno zranění a nemáme vůbec žádný další spojence, ale uvidíme, jestli se nám bude dařit teď líp. Hodnota ohrožení je na 30, hrajeme tedy třetí kolo a začínáme. Já jsem tady vpravo, do toho textového pole, kde, kde si můžete dělat poznámky v Tabletop simulátoru rozepsal ještě ty fáze, aby jsme to měli pořád na očích a abyste se mohli i vždycky zkontrolovat, jestli to dělám správně. Je to napsan tak nějak jakoby zkráceně a ono to budem vidět zatím, jakoby co, to, co to obnáší a za chvíli nám to vz, vpluje do krve úplně samo. Tak jo, jdeme na zdroje. Prvně musíme dát jednu, jeden žeton zdroje na každého hrdinu. To je pro nás v celku jasný. A lízneme si jednu kartu. Máme tady Steward of Gondor. Já jsem říkal vlastně, že to zamíchám, ale, ale ono je to asi jedno. Prostě musíte mi věřit, že si to tam nějak nečítuju, ty karty. No. Ale e, já nevím, proč bych to dělal. A hlavně, kdybych si to čítoval, tak bych tam nedal Steward of Gondor. Že? jo. V tu chvíli teda máme hotovou fázi zdrojů a přichází fáze plánování, kdy teď musíme hodně přemýšlet, můžeme něco zahrát, můžeme vy, vy, určitě vynést toho horníka, který sice má dobrou věc, že schazuje ty conditions, jenomže my bychom spíš potřebovali teď momentálně jeho jako obránce, aby jsme mohli v podstatě útočit co nejvíc, protože já to vidím asi tak, že nepůjdeme vůbec na quest. V tuhle chvíli, případně když tam skočí lokace, co, za což se modleme, tak ji bloknem, aby se nám nezvedlo ohrožení, ale uvidíme ještě. Tady máme ještě tuhle kartu, kterou si můžeme nechat do zálohy, která nám umožní vyčerpat jednoho hrdinu a připravit jinýho, Což by se mohlo, mohlo hodit v tom, že my bychom mohli použít třeba Aragorna na obranu a pak tu kartu zahrát a znova ho znova ho toho Aragorna připravit, e, aby mohl pít na útok. Nicméně, já se nejsem jistý, jestli to v tuto chvíli můžu udělat. Zkusíme se podívat sem, trošku si to věříme, protože v kombatu e, enemy attacks play attacks. Mm. Jo, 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 v pohodě, v pohodě. Měli bychom to moc udělat, protože tady vidíme v bodě 6, 2, 1, 5, že máme player actions po útoku nepřátel, což by mohlo být v pohodě, takže tuhle tu kartu možná teď využijeme. Ještě tu máme Steward of Gondor a my v podstatě bychom tohleto potřebovali zahrát Steward of Gondor. Protože my to hodíme na Aragorna, aby jsme z něj udělali Gondorana, ale ono, je, ono to má výhodu, že, to, že se to může jakoby exhaustnout, jakoby vyčerpat ta karta. U, u attachmentů se to dělá takže se vyčerpává samotný ten attachment a ne ta karta k hrdiny, ke který je přidělaný. Při a tady to nám dává dvě resource do toho půlu toho hrdiny. To znamená, že my to teď asi nejspíš uděláme. Máme na to, stojí to dva, dva zdroje. Tady ty tady ty fialový, jeden vemem tady z toho našeho Teodreda a jeden vemem tady z Aragorna a vy, vyložíme Stavart of Gondor, které již to uh, přiděláme k Aragornovi, a to dám takhle, takhle sem a ho takhle na to, aby jsme viděli, že to máme na tom, no tady to se udělá blbě docela, ale budeš a v tuhle tu chvíli uh, aby jsme měli zdroje, protože já bych rád zahrál asi i toho horníka, že my se teď potřebujeme dostat prostě z krize. To znamená, že já teď toho stevarda vyčerpám a získáme dvě resource. Ne, ne, nevyčerpám, kecám, protože ono, i tyhle ty karty jsou zelené. To znamená, že teď je otázka, jestli budeme potřebovat blokovat spíš ten quest, tu lokaci a nechat si Secret Path, mít možnost ho zahrát, anebo radši vytáhnout tohoto a případně ho obětovat. Ale asi radši vytáhneme jeho. To bude asi pro nás jednodušší. To znamená, že zaplatíme i ty dva zdroje z Denetora a vynesem Horníka z Iron Hills. Horník z Iron Hills by v podstatě můželo vyhodit jednu condition od hrdiny, nebo respektive od jakýkoliv postavy, ale, ale my to žádnou nemáme, to znamená, že jsme tu jeho schopnost vyplejtovali v podstatě zbytečně, ale to nám nevadí, protože my ho spíš potřebujeme opravdu jako kvůli boji v tuhle chvíli, že my se potřebujeme těch pavouků prostě zbavit. Tak jak mi to občas takhle zoomne, tak to prostě, on to občas blbne na, na to posouvací tlačítko prostě středový, jako občas to udělá nějaký zoom, takže to se omlouvám, ale Takhle to prostě ten tabletop simulátor nějakým způsobem funguje. Takže fáze, fáze uh, plánování je za náma. Máme vyneseny nějaký karty, a uh, teď začneme s fází uh, výpravy, kde já si nejsem jistý, jestli tam opravdu někoho posílat vůbec. Tyhle. Uh, my Denetora potřebujeme na obranu, protože ten je dobrý, prostě ten se ubrání tomu pavoukovi, aniž by mu něco udělal. Uh, Teodred by dostal uh, prostě na kouříno, ale Teodred je, je schopný. Ne, není schopný zabít toho pavouka. Toho pavouka je schopný zabít společně s tímhletím horníkem. Společně bys dokázali zabít tohodle jednoho aspoň zraněného. Ale kdo se mu bude vránit? Aragorn. Prostě hold Aragorn. Uh, budeme doufat, že nedostanou nějaký brutální stín a že Aragon prostě to vyblokuje a nedostane žádný zranění. No. Tak jo, uděláme to takhle. Hold, prostě nepůjdeme na quest, tohle kolo musíme se zbavit těch pavouků, nebo aspoň jednoho z nich aby jsme trošku tu hru uklidnili, protože teď na nás tlačí až moc, až moc útočí, útočí a přitom my nemáme karty na to, aby jsme byli schopni se tomu nějak rozumně bránit. Takže my na quest bohužel teď nepůjdeme a budeme doufat, že tam nebude tři, že nám to nezvedne prostě ohrožení o tři třeba. Takže na, na quest neposíláme nikoho a musíme vytáhnout teda jednu kartu setkání. Pojď. Jsou to hory Mirkwoodu, Mountains of Mirkwood, který mají dva. Bohužel nedá se nic dělat. Tady je Travel, v podstatě když tam odcestujeme, tak se zvedne nebo odhalí vrchní karta z toho balíčku setkání a přidá se do staging area, aby se tam dalo odcestovat, což je dost debilní teda. A jakmile to odejde ze hry, jako prozkumaná lokace, to znamená, jakmile to potom budeme mít tady proskoumaný, pokud tam teda půjdeme, tak každý hráč se může podívat na pět vrchních karet ze svého deku a najít jednu, vybrat si jednu kartu, to si přidat do hry a zbytek zamíchat. To je dobrý docela. Blbý je, že musíme přidat tu kartu, ale, ale je to dobrý. Každopádně, teď musíme vyřešit fázi výpravy to questu. My jsme tam neposlali nikoho. To znamená, že v podstatě my máme nula, a ho, hory mají dva. Takže my si musíme prostě chtě nechtě přidat dv, dva, dv, dva body ohrožení. Bohužel. Fáze cestování nás teď nezajímá, protože my máme aktivní furt. Old Forest Road, takže nikam cestovat nemůžeme, tahle karta musí zůstat vynesená tady. Začíná teda fáze, fáze setkání, kdy, kdy bychom si mohli zvolit nepřítele a s ním se setkat, ale tady žádný není, zároveň tím se teda ani neřeší kontrola střetnutí, protože tu žádný nepřítel není, takže to přeskakujeme a přichází fáze boje. To znamená, vytáhnem kartu stínu pro, pro každého pavoučka, a E, začíná teda útok, útok, těch nepřátel. E, říkali jsme teda, že, to, že budeme blokovat e, jednoho Aragornem a jednoho Denétorem. To znamená, vezmeme první tohle toho a budeme ho, budem ho blokovat Denétorem. Jo? takže on by, útočil, on by útočil za dva, teď on už nemá, nemá e, ten, e, to force set, protože to měl až při tom engagementí. Podíváme se na stín, come on, dobrý, není tam vůbec nic a je to mimochodem necromancer spát, což je nejhorší lokace, to, která snad tady je v tomhle tom prvním scénáři, je těžká a tohle, takže jsme rádi, že jsme si ji tykon zbavili tady odsud. Ona se nám tam samozřejmě zamíchá pravděpodobně znova, ale nevadí. To znamená, že tenhle ten útok je úplně v pohodě za dva do tento blokuje krásná práce. Tady to, tohohle toho druhý pavouka, teda budeme, budeme blokovat Aragornem, který má obranu 2, to znamená, že pokud nebude žádný brutální stín, tak to taky vyblokuje v pohodě. Takže mrknem. A je to taky bez stínů. Pohoda. Počkej, tenhle je žetůnek. O, spadni, spadni. O, o. Samozřejmě spadne. Že tu musí zůstat na Aragornovi. Tak, takže pohoda. Takže v oba dva jsme jsme oba dva jsme dali v pohodě. To znamená, v fáze útoku nepřáteli úplně v klidu. A teď teda přichází faz, naše fáze útoku. A my my budeme útočit pravděpodobně jenom tady na toho. On má ještě tři životy a obranu jedna. To znamená, že my, my bychom mu potřebovali dát dát za čtyři a my mu můžeme dát jenom za tři, sakra, já jsem si to blbě spočítal. No to nevadí. Hmm. To musíme udělat, to dorazíme ho prostě v příště. To znamená, že my do tohohle toho, počkej, my, aby jsme to ještě, aby jsme to neskazili, neskazili, dva, tady je útok 2, tady je útok 1, Tady je dohromady tři. Uh, on má jedno, to, on má jednu, uh, jeden, jednu obranu, takže dostane za dva. Uh, takže útočíme obouma těma dvěma dvouma. To jsme, nevím, jestli jsme si říkali, ale útočit můžete kolika, kolika, postavama chcete na jednoho toho a útočíme tady do toho teda. A ten v tuhle tu chvíli dostává teda další dva body zranění a zbývá mu jeden život. To znamená, příště snad dorazíme. Do tohohle toho druhého útočit nemůžeme prostě. Hold se nedá nic dělat. Takže máme za sebou útok hráčů, takže můžeme do fáze obnovení, připravíme všechny svoje postavy a přidáme si, přidáme si jeden bod ohrožení. pak by se přesunoval, že to on prvního hráče, ale to neřešíme. Horší je, že teď už budeme muset jít pravděpodobně na quest, protože tyhle tohle to... I když... No, my to vlastně můžeme vyblokovat, my máme to... Ne, my to zkusíme vyblokovat blbý je, že máme furt dva ty nepřátelé. Kdyby byl jenom jeden, tak my bychom použili potom denéterovou schopnost a podívali se na tu kartu, jaká tam je a pak se podle toho zařídili. Ale my bohužel, my bohužel nemůžeme. Já jsem vlastně chtěl použít tohle to, že jo, připravit to Aragorn, aby mohl útočit taky. To jsem měl udělat sakra. No, nevadí, uděláme to tak příště. Takže, jdeme do fáze zdrojů. Přidáme zdroje. To znamená jeden, jeden a jeden. Máme tři zdroje, lízneme si kartu. A modleme se, aby tam bylo něco dobrýho. A je to for Gondor. Paráda, to musíme, to musíme zahrát. To musíme zahrát, aby jsme, aby jsme je vydrtili. Protože to přidá všem plus jedna k útoku. A všem Gondorům plus jedna k obraně, což je mimochodem i Aragorn. Takže ono nám to sice teď v tuhle chvíli ne, nepomůže s obranou, protože my to nepotřebujeme, kdyby musel by tam být nějaký extrémní tím, že on to vyblokuje ty pavouky, ale, ale, uvidíme. Tak, to znamená, že na to si musíme nechat, to, to zahrajem ve fázi boje, tohle, tuhle tu kartu, to znamená tyhle ty dva, dva fialové zdroje si musíme nechat a máme ten jeden zelený a ten si musíme nechat na blokování té lokace. To znamená, že my teď nebudeme nebudeme vůbec dělat nic dalšího. Fáze výpravy. Musíme to risknout. Ještě jednou to prostě musíme risknout a musíme nepošlem na quest nikoho. Musíme to risknout. My bychom mohli box poslal Maxime Teldreda, ale my ten, my ten jejich zesílený útok z toho for, for, Gondor potřebujeme prostě. My jim potřebujeme zanda teďkon tím pavoukům jako blázen, jak budeme v háji. To znamená, že nepošlem na quest zase nikoho a vyblokujeme tuhle tu lokaci, případně druhou, kdyby byla horší. Jo, takže tím končí fáze, fáze výpravy, nebo respektive naše jakoby, rozuzlení výpravy, koho tam pošlem. A lížím teda jednu kartu. Ukáž, a je to, je to, je to je to, zrada. Karta zrady, kterou musíme okamžitě vyřešit. Jedno damage do každého vyčerpaného charakteru. Come on, yes! Tohle to vyšlo dobře, protože to ne, ne, nedá teď žádný damage do nikoho. Je to Necromancer's Reach, se ta karta a i, v podstatě teď ten překlad zní přesně, jakmile je odhalena, dej jeden, jedno zranění do každého vyčerpaného charakteru. My nemáme vyčerpaný ani jeden charakter. A mimochodem, my vlastně můžeme v tuto chvíli můžeme použít jakoby to akci, akci hráčů a přidat dva resursy. To znamená z nich potom zaplatit toto a tam ty se nechat. Teď my bychom byli hloupí, kdybychom to neudělali. Takže my vyčerpáme to, Steward of Gondor, a přidáme si dva, dva resursy ještě na Aragorna. Sakra, já bych na to úplně, já bych na to úplně zapomněl. To používat tohleto. Na, na to nesmím zapomínat. Tak, a v tuhleto chvíli, vlastně, aby než vyříšíme ten quest, tak máme akci. A my, my uh, pomocí tohoto jednoho zdroje, z Denetora, z toho zeleného, zahrajeme tenhle ten event Secret Path, kterým blokujeme tuhle tu lokaci Mountains of Mirkwood. A to jsou už nějaký hory temného, temného hvozdu a blokujeme ty, to její, uh, jo, tu její hodnotu ohrožení. To znamená, my máme nula, uh, tady je teď taky nula. To znamená, že nepřidáváme si ohrožení ani nejde quest, nic jiného. Tuhle tu kartu, tuhle tu kartu odhazujeme. Teď už vidíme, že, že, to, že to takhle bylo. Takže setkání vyřešený. Fáze cestování neřešíme, furt jsme tady od cestovaného. Fáze setkání neřešíme, žádný nový nepřátelé tady nejsou. Kontrola střetnutí to samý. To znamená, že přichází fáze boje. Lízneme stíny, A teď se musíme řádně rozmyslet. V tuhle chvíli máme fázi boje, to znamená první věc, kterou my uděláme, je, že zaplatíme ty, ty dva fialové zdroje a vyneseme, vyneseme for Gondor. To znamená, že do konce této fáze, do konce fáze boje, mají všechny postavy plus jedna k útoku a gondorští mají plus jedna k obraně. To znamená, to má, to má Denétor a teď to má i Argon díky Steward of Gondor attachmentu. To znamená, všichni mají plus jedna k útoku a všichni mají plus jedna k obraně. Koho zase, tohle pavouka, Denetor neútočí moc dobře, takže tohle pavouka vybráníme Denetorem. Jdem, oto, A je tam King Spider, a který má Shadow efekt. bránící se hráč musí zvolit a vyčerpat jedno hr, jednu postavu, kterou kontroluje. Je, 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 je. Tenhle má útok 1, tenhle má, tenhle má, útok 2. Já jsem doufal, že použiju tohle a připravím toho Aragorna, na ten útok, ty My musíme to udělat na tohle toho, no. Bohužel, ty My to prostě nějak, nějak neuděláme, My musíme vyčerpat tohle, no. E, každopádně jinak ten útok to nějak neupravuje, to znamená, že Denetro to úplně v pohodě ustál. Tadhle, ta karta stínu vlastně může jít pryč, ona by to měla zůstat, pokud by fungovala, ona tato říká okamžitě, že se musí vyčerpat, takže je to v pohodě. Problém je, že teď máme teda plus jedna, plus jedna k útoku a plus jedna k obraně. Aby jsme zabili tohoto toho pavouka, tak jemu stačí dát už rána, rána za dva. Jo, protože on už mu zbývá jenom jeden život, má jedno obrano zatím. To znamená, že ho by, by do něj mohl klidně klepnout, to protože ten má teď kon za tři. Tohle to jsme teď zahráli úplně zbytečně, protože ten stín nám celý zhatil kvůli tomuto tomu, že to mělo být tady na toho. Ten měl mít možnost aspoň ho zranit, respektive on by byl schopný dorazit tohohle toho. Sakra! Dobře, dobře. Nedá se nic dělat. Budem to bránit teda Aragornem, Zase, ten to se tento s trochu štěstí ubrání nedostane žádný zranění, pokud tam nebude nějaký špatný stín a tímhle tím prostě za tři, za dva, dorazíme toho jednoho, ať máme jenom jednoho tam, ty vole, protože jinak se z toho zblázníme. Dobře, takže bráníme to Aragornem, tenhle útok a ukaž. Ukaž se. Je, to bez, je to bez stínu, takže je úplná pohoda a teda ten Pavouk, ten která dává za dva, Aragon má obranu dva, takže pohoda, nic se nestalo. Dobře, teď začíná naše fáze útoku a v tuhle tu chvíli mi, počkat, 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 kdybychom přidali plus jedna, Aragorn mi to by dával za čtyři. to by mohl dát za tři, kdybychom je vyměnili díky kartě, tak by mohl dát za tři a mohl bych mu dát i tři zranění, ale kašlem na to, kašlem na to. Prostě Theodred dává teď kon za tři do tohohle, ten má jedno, dostává za dva, to znamená, že ho to zabíjí. Konečně s ním, konečně s ním můžeme pryč. A tím pádem prostě náš boj končí a tenhle ten nám tam bohužel zůstal zase, no. Teď už budeme muset jít na quest, ale protože to už by mohlo být pro nás fakt nebezpečný tohle to už v podstatě končí fáze boje, to znamená, že tohle odchází ze hry a přichází přichází fáze obnovení, kdy teda můžeme obnovit všechny karty, včetně, včetně tohle attachmentu a přidat si jeden bod ohrožení. Tak, Moc se nám to nezadařilo, úplně idiotský stín nám, nám, zase překazil možnost zabít oba dva ty pavouky, anebo minimálně zabít toho jednoho a toho druhého výrazně zranit. Ale bohužel prostě nezadařilo se. Dobrý, tak jdeme na fázi zdrojů. Tak, přidáme zdroj na každýho, na každýho hrdinu, máme zdroj teď dost a vytáhneme si jednu kartu. Mimochodem, v tuhle tu chvíli, kouknem se na to, oh, protektorov Lorien, krásné, krásné, dobrý, to je taky dobrý titul, tam přidá jednu obranu a jednu vůli do konce fáze ale musíme zahodit kartu za to. A to úplně jako teď asi nebudeme, nebudeme řešit a zahrávat to asi vůbec nebudeme. Necháme si tohle, tohle to možná, že zahrajeme, ale co uděláme je, že bychom mohli zahrát Gandalfa. Máme ještě dva ty Gandalfy. Pardon, já musím vypnout ten Discord, ty sakra. Tam to tady nepípa. Za, z, máme ještě dva Gandalfy a na sneak a tak snad nám přijde ještě. Že těch karet už máme docela málo v tom deku. Takže my tohle jednoho Gandalfa teď zahrajeme a použijeme ho na to odstranění tady, to, tady, toho šmejda odsud. A zároveň, zároveň ho pošlem na quest a, uděla, a pořádně zatopíme prostě na questu asi. My bychom si potřebovali táhnout i karty, ale, ale my radši, radši uděláme, uděláme krátký proces tady s tím, s tím pavoukem, ať se ho zbavíme. A Gandalf prostě nám bude bude dělat společnost teď. To znamená jeden, dva, tři, čtyři, pět a táhneme Gandalfa. Gandalf je neutrální karta, vidíte, že nemá žádný ten zelený, ani fialový, ani jiný obrázek, to znamená, že ho lze zaplatit z za jakýkoliv libovolního hm, jakoby, kombinace těch zdrojů. Jo? Takže, takže tuhle tu chvíli jakoby ho zahrát normálně můžeme. My použijeme z toho jeho response právě to deal for damage to one enemy in play, to znamená, že uh, po, po prásknem sem do toho a zničíme toho Forest pavouka, což je paráda, konečně jsme se ho zbavili. A zároveň ho teď máme ještě do konce kola sebou, to znamená, že my ho, my ho pošlem, pošlem na quest. Aby jsme trošku pohnuli s tím questem, protože to je teď pro nás problém. Zahrajeme, nebo použijeme, použijeme Steward of Gondor, to znamená přidáme dva, dva zdroje na Aragorna, aby jsme je měli, to znamená, že bychom případně no, nemohli zahrát nic, že to jsou to fialový, ale to nevadí. A necháme doma Denetora v případě, kdyby, jsme přišli, kdyby nám přišel nějaký velký nepřítel, že ta jedna, jedna nás nezabije, jdž, anebo bychom mohli nechat doma jenom tohle toho, protože ten nám s questem vůbec nepomůže a mohli bychom ho případně obětovat při nejhorším na, na obranu. A pošlem úplně všechny, ať ať hejbnem prostě tím questem i tou lokací. To znamená, na quest v tuhle tu chvíli posíláme Gandalfa, Denetora, Teodreda, který, který dává resource na Aragorna, který tam jde taky, tou jeho schopností. A Aragorn samozřejmě to potom hnedka zaplatí a připraví se, aby byl, aby byl, připravený na boj. Jediný, který zůstane doma, je tenhle ten a případně Aragorn, kdyby byl, aby byl připravený na boj, tak ten se vlastně vrátí díky to, jeho schopnosti. Ukazovali jsme se minulé v prvním díle jsme to vysvětlovali. Takže na quest jdou úplně všichni, kromě trpaslíka z Iron Hills. Tak jo, taháme teda kartu. A jsou tam orkové z Dol Gulduru, který nejsou first player, musí vybrat jeden a jednu postavu, která je právě na questu a dát do něj dvě, dvě damage. Uh, úplně easy choice pro nás, my to prostě hodíme na Gandalfa, protože ten stejně půjde ze hry, to znamená, že pro nás to úplně není tak hrozný, že se tohle to stalo. Důležitý je, že, že, uh, oni půjdou, že oni půjdou do nás. To znamená, že my budeme muset nechat obytovat tohle toho, i když on to přežije, očividně, protože oni, pokud nebudou mít nějaký brutální stín, a co je důležitý, že Aragorn je potom zabije, protože oni nemají žádnou obranu a mají jenom tři životy, Aragorn jim za tři nandá úplně bez problému. To znamená, že teď je potřeba to spočítat a rozmyslet se, jestli zahrajeme tohle, vlastně nezahrajeme, keci, v kleci, protože my nemáme zelený zdroj. Takže to spočítáme. Dva, Mountains of Mirkwood a dva tady, to je dohromady čtyři. A my máme čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tady to nám vlastně nic nedává, nám by dával až ten... To znamená, my máme osm proti čtyřem, což je dost pěkný. To znamená, čtyři můžeme dát, tři by šly na Forest, že to musíme vyřešit. to znamená, Forest D ze hry a jeden jde na quest. To znamená, máme jednu tu vyřešenou lokaci. Teď se nám docela zadařilo a ani ten nepřítel není úplně tak špatný. Takže tohle vyřešení platíme s Aragorna a připravujeme ho díky jeho schopnosti. Zase měli bychom to dělat rovnou, ale já to vždycky budu dělat až po tom vyřešení toho questu, aby jsme, aby jsme se do toho nezamotali, aby jsme to správně všechno počítali a tak. A v tohle tu chvíli na nás, teda pro nás skončila fáze výpravy. Quest se nám podařilo docela solidně splnit. Díky Gandalfovi, bez něj jsme byli v háji. A my bychom možná mohli. My bychom určitě mohli. Ne, nemohli, vlastně to funguje jenom na hrdiny, tohleto, To Gandalfa už nepřipravíme, bohužel. Toho jsme prostě použili na ten quest, pomohl nám, ale zabránil ještě nějakým tomu damage. Ještě možná, kdyby přišel nějaký stín, tak by mohl zabránit ještě tomu. Teď je otázka, máme cestování a teď je otázka, jestli do té lokace budeme cestovat nebo ne. Ona za ty dva jako není za úplně tak hrozná, ona je docela ale to, ono je docela blbý, hm, jakoby, že musíme, aby jsme tam mohli odcestovat, tak musíme vytáhnout další kartu odsud. Takže si to možná ještě necháme, kdyby vyloženě už nás to fakt nějak jakoby štvalo, ale ještě tam cestovat teď nebudeme, protože cestování samozřejmě je dobrovolně je nemusíme. Takže fáze setkání. Samozřejmě, tyhle ty orkové mají jenom 10 a my máme už 34, to znamená, že my rozhodně, jakoby, oni po nás stejně při kontrole střetnutí půjdou, takže my si je rovnou, my je rovnou engage nem, protože nemá smysl dělat kontrolu střetnutí, protože stejně by po nás šli, a vynesem stín a půjdeme do fáze boje. Ve fázi boje v podstatě musíme nejdřív učit obránce. Jak jsme říkali, jako obránce pro, pro tyhle ty Orkis Dol Guldur, který mají útok 2, použijeme tohle Iron Paslíka, který má obranu 1. A díky tomu v podstatě přijde jen o jeden život, pokud bude nějaký příznivý stín. Takže jdem. Je tady stín, Sakra, a už jsem se tam kouknul, a už vím, že to je blbý. Mimochodem tohle to je nějaké brutální tričery. Mimochodem, co bych rád teda řekl, že karetky od FFG a to i jak pán prstenů, tak třeba, tak třeba Game of Thrones, který bychom si mohli ukázat taky, ale tam je problém, že to je kompetitivka, to znamená, tam, se musí hrát, tam musí hrát dva hráči proti sobě, ale mohl bych to ukázat aspoň trochu. A nebo třeba Arkham Horror The Card Game, tak mají neskutečné ilustrace. Ty karty jsou tak krásné. Ono to tady není vidět v těch skenech, protože ty skeny nejsou úplně tak kvalitní. Ale až ty karty, pokud už jste je nikdy drželi v ruce, nebo je budete nikdy držet v ruce, jak budete čumět, tak je to hezky malovaný. Tak, vyřešíme ten stín. Vyber a odhodí jeden attachment od bránícího se charakteru. Tak to je super, protože sorry, zapomněl jsme ho vyčerpat, brání se tenhle ten, takže to nás nezajímá, že attachment on žádný nemá, takže ten stín není tak hrozný. to znamená, jed, dva útok, buf, ten má jednu obranu, jeden útok není prošel, to znamená, zbývá mu ještě jeden život. Což je super dobrý, Tohle se nám, tohleto se nám super povedlo, tohleto kolo, a v tuhle chvíli teda my se rozhodneme, že útočíme Aragornem, to znamená Aragorn útočí za s svýma třema, třema útočnýma bodama do orků z Dol Gulduru, kteří nemají žádnou obranu, to znamená, e, musíme, e, teda to znamená, že dostávají tři zranění a mají tři životy, to znamená, že hnedka umírají a jdou pryč. Uh, paráda. Dobrý, tak můžeme připravit všechny své karty, fáze obnovení a Gandalf e, v podstatě teď už jenom když zvedneme ohrožení, tak tuhle tu chvíli Gandalf odchází z hry. Za znamená, že dáme z něj ten damage. A hážeme ho pryč. Je to docela škoda, ale nedá se nic dělat. Tak, stihneme ještě jedno kolo. Ještě jedno kolo bychom možná mohli dát, aby to, aby to bylo trošku odehrané. Teď se nám docela dařilo, dokázali jsme se vyhrabat teda z těch problémů, i když nás to stálo spoustu jakoby zdrojů, řekněme, a spoustu prostě karet, který jsme úplně nemuseli hned takhle přijít, ale, ale, nedá se nic dělat. Takže jdeme do fáze zdrojů. Přidáme zdroj. Každý hrdinu. A lízneme si kartu. Je to self-serve self deserve, self Preservation je to skill, který se dá přidělat k charakteru. A ten skill umí to, vyžaduje tři, tři zelené e, zdroje, kterými nemáme ani náhodou. A budu, budeme se na to dlouho šetřit, ale může se to vyčerpat a vyhýluje to dva body e, damage z toho hrdiny. To je hodně dobrý. To je hodně dobrý a my bychom to potřebovali časem zahrát, tyho. to znamená, že my bychom potřebovali hodně šetřit ty a časem to nějakýho hrdinu vyníst. My teď ty prostě nemáme vůbec karty, chodí nám úplně blbě ty samý zelené karty a my máme přitom hodně, hodně zdrojů těch, těch e, fialových. No, to znamená, že my stejně tak jako tak uděláme tohleto, tohleto použijeme a přidáme stejně ty dva zdroje na to Aragorna, se to tady trošku nastakuje, takže ono tady už je 2, 4, 5, už má 5. A e, tím končí e, fáze plánování, protože my hrát nic nebudeme. Nemáme co prostě. Tohle to e, vlastně nejní, to jsou eventy, ty si můžeme nechat, ty můžeme hrát kdykoliv a ty na ty attachmenty nemáme. Nebo respektive, počkej. On tenhle ten protektor Florian nic jiného nedělá, než to, že musíme vyhazovat karty, aby jsme dostali tu obranu a jednu, jednu vůli. Ale dokonce, dokonce, fáze. Ale prostě vyhazovat karty, já ani nevím, proč jsem si to do toho balíčku dal, ty. To se mi vyloženě nechce teď. No, uvidíme. že tak případně balíček po tomhle dobrodružství předěláme. E, Potřebujeme pohnout s questem. Potřebovali bychom tohle bloknout. Že my prostě tady ty zdroje nenazbíráme. Ale ještě bychom tohle potřeba bloknout, ale podíváme se až teprve, až, až se to vynese. To znamená, že my tohle toho zase necháme doma, případně na obětování a, a půjdeme, půjdeme, na quest zase úplně se všema, se všema těma těma, to znamená tenhle, tenhle, který přidává zdroj na Aragorna, který se vyčerpá, pak to zase otočí a pak se zase připraví úplně naše normální, totální klasika. Tak, v tuhle chvíli, teda bychom měli dohromady 2, 3, 4, což je dost pohodě proti dvou, to znamená, aby jsme mohli přidat dva ty, když by nám nic nepřišlo. Takže, vyneseme kartu a je to další Old Forest Road. Ty vole. Budeme to blokovat tohle. Kdybychom to vyblokli, teď to to, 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 vyblokli bychom tohle, necháme tam tohle, máme čtyři, jak bychom mohli přidat tři sem, to by vůbec nebylo blbý, a pak tam, protože tam stejně potom budeme muset odcestovat zase. Takže, ale zase já bych tam nechtěl teď cestovat, protože to nemáme nepřátelé, připravovat charaktery nepotřebujeme že teď tam cestovat úplně nepotřebujeme. Ale vyblokujeme to. To znamená, vymluvíme ten zdroj z Denetora, zahrajeme zahrajeme tohleto zase Secret Path a blokujeme Mountain of Mirkwood. To znamená, že, že quest má teď hodnotu 1. My máme 1, 2, 3, 4. To znamená, že dáváme, dáváme 3 žetony postupu na quest. To znamená, máme tu 1, 2, 3, 4, 5 z 8. Už se nám to docela dobře, už se nám to docela dobře blíží. Tak, tuhle tu kartu už musíme vyhodit. Sakra mi to tady lítá furt vždycky do toho, do té hendy. Tuhle kartu už musíme vyhodit. A v tuhle tu chvíli přichází, máme, máme to vyřešený, takže hotovo. A přichází fáze cestování, kdy my bychom tady se mohli odcestovat a potřebovali bychom to už víceméně ale ono nám to, ono, ono teď by bylo škoda vyplejtvat právě tu response, jakoby, jo? že si můžeme připravit tu jednu postavu, protože my teď nemusíme bojovat, takže ono je to, ono by to byla docela škoda. Takže to radši necháme potom a tady bychom, tady bychom mohli možná odcestovat sem, aby to pro nás, a tam to si tam nechat. A že bychom, myslíte, že bychom to zvládli? Hmm, co by jsme tam... No, oh, škoda, že nám nezůstal připravený dinetor, my jsme se mohli podívat na to, co tam je za kartu. Ale... Ale jo, víte co? Nebudeme se s tím, nebudeme se s tím párat. Při nejhorším nám tam přijde nějaký útok, jsme na to připraveni, protože vlastně tady už můžeme tuhle tu chvíli s Aragorn na to zaplatit a můžeme, můžeme ho můžeme ho Ačka, to bych to mohl naházet na sebe, že jo, Ať tam to tady nedělá bordel, tam pět. E, takže můžeme ho připravit a odcestujeme teda do Mountains of Mirkwood. Třeba se toho zbavit, má to dváť, nám toto nedělá to. Ale, aby jsme tam mohli odcestovat, tak musíme líznout vrchní kartu s Encounter Deku a dát jí do vykládací tý. To znamená, že my tam odcestujeme, uděláme to, tady to dáme takhle nahoru a lízneme tu kartu a koukneme se, co tam je. A je tam Forest Spider, náš oblíbený. No samozřejmě, že ano, je. Oh, yeah. Ale to nechceš ty vole. Tohle to nechceš. Ale nedá se nic dělat. Bohužel, prostě je tam. Neuděláme s tím teď už nic. Podělaný Forest Spider. Dobře, odcestovali jsme tam, objevil se Forest Spider, který, který ho hnedka engaguje, to je jasný. Ale uh, tady, ta, tady ty hory my, uh, toho temného vozdu jsou dobrý, protože tam si budeme moct potom vytáhnout jednu kartu z balíčku, až je, až je doděláme. Takže na to se už docela těším, ale dojedeme v první řadě tohleto kolo. To znamená, máme odcestováno, fáze setkání, prostě sami engageujeme toho Forest Pavouka, protože to je úplně jasný, my bychom byli v high, kdyby jsme, ho ne to, ho ne tak on by nás stejně šel v tý, při té kontrole střetnutí, my máme 35, on má 25, takže engage, klasika. Přichází boj, karta stínu, Uh, jako obránce použijeme uh, horníka z Iron Hills, ten bohužel při tomto tom zahyne, při tomto chrabrém pokusu o obranu, ale nedá se nic dělat. Utečíme uh, stín. Bránící hráč musí vybrat a vyhodit a odhodit jeden attachment, který kontroluje. Je to v háji, no, prostě. Je to v háji, protože to je jediný Estevart of Gondor. To je škoda. To je škoda bohužel. Ale prostě ten jsem doufal, že nám zůstane kvůli tomu náhrdelníku, protože ten jakmile by toho, tak ten on, on, jakoby je docela drahý a ono by nám to pěkně zaplatilo, ale zase Aragon docela nakumuloval do zdrojů, takže to není tak hrozný, škoda, že for, Go, for Gondor další uh, bude, bude k ničemu. Takže odhazujem, mimochodem je to další Forest Spider, uh, takže, takže jsme se zbavili další Forest Spider ze zhora, což je docela dobrý. Tich je tam nějak hodně, očividně. Takže vyřešíme ten útok. Za dva, ten má jednu obranu, ale už mu zbývá jenom jeden život, takže dostal naklepáno a je mrtvej. Tak, tady samozřejmě nemůže jít sem, musí jít sem. Tak, v tuto chvíli budeme útočit my a budeme útočit Aragornem, klasika, ten má za tři. Eh, Pavouk mimochodem měl plus jedna útok, vlastně, jo, sorry, ale, ale on by to bylo jedno, on by ho zabil tak jako tak, takže to, tohle to jsme, jako zapomněl jsem na to, ale žádný velký fail to není. Takže za tři útok, oni mají jednu branu, takže dva životy dolů z Pavouka. Tak. A Pavouk zůstane na živu prozatím. Útok je vyřešený, fáze obnovení, obnovíme karty. Přidáme jeden bod e, ohrožení na naše počítadlo. První hráč jde dál. A začínali bychom zase znovu fází zdrojů, což si ale provedeme až zase v příštím videu. Zase to má 40 minut. Sakra! Tak jo, doufám, že se vám další, další díl z tohoto gameplay líbil. Nám se docela dobře podařilo... jakoby v problémů, až teď na konci se nám to zase trošičku zkomplikovalo, ale ty stíny, Prostě tam dělají neskutečný bordel. A mimochodem, když si přečtete pravidla, tak úplně někde na konci je taková poznámka, že pokud chcete uh, easy mod a chcete si zjednodušit hru, tak nejjednodušší pravidlo, který můžete odstranit nebo respektive udělat tu hru jednodušší je tím, že nebudete používat karty stínu. Pokud je používat nebudete, pokud vám to přijde fakt jako hardcore, protože opravdu tam občas může být věc, která vám zhadí celou vaši hru, tak to nemusíte používat. Můžete si udělat takovou jakoby jednodušší, jednodušší mod hry a tím e, si to fakt jako výrazně, ale výrazně zjednodušit ty boje hlavně. Že to pro vás bude potom piece of cake. Tak jo, já jsem Bartek, díky, že jste se koukali. Pokud se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr, zvoneček, komentář, napište, ptejte se na pravidla, kdyby vám něco nebylo jasné, a samozřejmě pokud jsem něco třeba zahrál špatně nebo tohle, tak mi to určitě napište. A v příštím Díle už možná, když se nám bude dařit, dohrajeme první část questu Průchod temným hvozdem, přímo quest, který se nazývá Flies and Spiders, nebo li Mouky a Pavouci. Díky, že jste byli se mnou. Mějte se krásně. Čau, čau.